jaké je první slovo nebo první věc, na kterou bude reklama? Koňská mast. A anglicky. A nikdo nenapovídá, nikdo nenapovídá. A všichni ticho, vy se postavte. A teď koňská mast anglicky. Asi horse balsam. Dobře, pán dostane jeden bod. Tak začínáme první naši reklamu za 3, 2, 1, jedem! Hello, I am horse. This is my horses. You can see that they are old, gray, and old, and everything. Hello, I'm Bobby. Hello, Bobby. Our horses are very disappointed, but we will solve it. This is a big horse balsam.